Tuhle frézu už jste asi někdy viděli. A možná i víte, že je na zásuvky, i když v tomhle případě bude asi vhodnější výraz šuplík. Tak tedy, tohle je fréza na zásuvky neboli šuplíky. Já jsem Tomáš Krásenský a teď vám v dílně Unimax ukážu, jak se s ní pracuje a něco si s ní i vyrobíme. Existuje hned několik konstrukcí šuplíků, ale rozdělit je můžeme na dva hlavní typy podle jejich čela. To je buď zároveň z boky a zasouvá se do otvoru pro zásuvku, anebo po obvodu o trochu přesahuje vlastní šuplík, takže současně funguje jako zarážka při zavírání. Ve druhém případě se tedy čelo připevňuje ke korpusu zásuvky, který může být vyroben bez nároku na estetickou funkci, protože ho kryje čelo. Horší je to ale v případě prvně zmíněných šuplíků, protože až na výjimky není žádoucí, aby čelo odhalovalo spoj se zbývající konstrukcí zásuvky. Samozřejmě, že někdy může být záměrem ušlechtilé řemeslné provedení spoje dávat na odiv, většinou se ale snažíme ho skrýt. No a k tomu slouží různé techniky, z nichž za vrchol můžeme považovat poloskrytý rybinový spoj, který se dnes dá poměrně efektivně dělat pomocí horní frézky s příslušnou frézou a šablonou. Jeho účel je jasný. Jde o tvarový spoj, který perfektně odolává síle působící při vytahování šuplíku a přitom je z čelního pohledu skrytý. Protože rybinový spoj je i s moderním nářadím časově poměrně náročný, napadlo někoho vytvořit tvarový spoj, který se vyrobí jedním, respektive dvěma průchody nástroje materiálem. Na první pohled je patrné, že ve srovnání s rybinou tento samotný tvarový spoj držet nebude a je nutné ho kombinovat se spojem materiálovým, v tomto případě s lepením. Ostatně i rybinové spoje se lepí, lepidlo u nich ovšem pro pevnost spoje hraje daleko menší roli. Na druhou stranu současná kvalitní lepidla zaručují pevnost spoje vyšší, než je pevnost samotného lepeného materiálu, v tomto případě dřeva. Teoreticky tedy lze čelo na zbytek zásuvky připevnit jen natupo a také to bude držet. Náš jednoduchý tvarový spoj však mimo jiné zvětšuje styčnou plochu pro lepení a vymezuje vzájemnou polohu dílů při stahování svěrkami, takže se vůči sobě po vrstvě tekutého lepidla nesmíkají. Jak tedy tuto zajímavou frézu použít? Především budete potřebovat nějaký frézovací stolek. Kdo si netroufá na jeho výrobu, může využít spousty průmyslově vyráběných stolků anebo alespoň upínacích desek pro horní frézku. Já jsem použil frézovací modul v pracovním centru Triton spolu s horní frézkou stejné značky. Samotný nástroj, tedy frézu, Unimax nabízí se stopkou o průměru 12 mm. Po upevnění nástroje přichází to nejdůležitější, a sice nastavení výšky a hloubky frézování. Můžete postupovat metrou pokus omyl, anebo využít pár pomůcek pro rychlé a přesné nastavení. Správnost nastavení ověříme na nějakých odřezcích. Mimochodem, když drážku v čele vyfrézujete třeba na dvakrát, získáte čelo s přesahem. Určitě vás napadlo, že tento spoj lze využít při výrobě různých bedínek a máte pravdu. No a protože zrovna potřebuji nosič na pivo, na plechovky i lahve, tak to rovnou vyzkouším. Jakákoliv bedínka pomocí frézy na zásuvky je otázkou pár minut. Drážka je perfektním pomocníkem při stahování svěrkami a spoj drží, je čistý a vůbec nevypadá špatně. Pokud vás tahle fréza zaujala jako mě, odkaz na ní najdete pod videem, stejně jako na všechny produkty, které mi pomáhaly při práci. Díky za zhlédnutí, like, sdílení či komentář. A pokud chcete další video z dílny Unimax vidět jako první, klikněte prosím na tlačítko odebírat a symbol zvonku. Mějte se krásně a brzo na viděnou v dílně Unimax.